Dámy a pánové, já vás zdravím do dalšího videa. Vítejme ve hře Equimagic. Pro mě teda furt apasionáta, ale tohle vidím poprvé, protože mám tady takhle ty dva účty, jeden na zkoušku a jeden pro natáčení. Takže v minulém díle jsme skončili prapodivně, a to tím, že jsem nevěděla, jak mám jít pryč z nějakého menu. A možná slyšíte takový ten divný hlas. A zrovna jsem vstávala, takže jo, je to znát. Já vždycky natočím něco, když se probudím, ať mám prostě čas. OK. Máme se podívat do obchodu. Jak já tam běžím s mým nádherným koníčkem. Tak co to pro mě chystáte? Máme se podívat do koňského shopu. OK. Jo, já si vlastně můžu kupovat nějaký ty věci. Ano, tohle. Bum! Ježiš, to je rámus. OK, máme se sejít teda v trénovací hale. Tak to opouštíme. Já nevím, jestli jsem tu hru stišovala předtím nebo ne, protože nějaký ty věci tak strašně křičí, že je to trošičku horor. OK, my jdeme trénovat. Takže ta šipka dole vpravo mi to tam radí, jak se mám vlastně pohybovat. A já se nějak tak jakože snažím. I když ten koníček trošičku přestává dělat to, co já chci, ale on se stejně vytrénuje. OK, takže jsem připravená na mou první takzvanou velkou show. To je můj začátek, jdeme na to. Jdeme na to. Nevím, jestli teda k tomu mám teď věcičky. Jo, myslím, že oni mě teď něco takhle půjčí. Rukavičky, doufám, že to mám teda všechno v pohodě. Ale asi jo. Protože proč by mi to tady dávali? Je to pěkné. Tak jsem zvědavá, jestli jsem fakt na nic nezapomněla. Ono mě to tady by mělo takhle psát, k čemu to je. Šup, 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 šup. Jo. Aha, takže. Počkejte. No, ale to už bych měla mít hotový, ne? OK, ale já jsem všechno měnila, nebo jsem na něco zapomněla? Aha, tohle. OK, to už dává smysl, takže my můžeme startovat. Jdeme na to. Já si asi dám ten, já nevím, buď asi normální, ale těžký si fakt dávat nebudu. Zkusíme ten na normál. A tady jsem měla hodně velký problémy, když jsem to hrála teda s Freecore. Tak jsem zvědavá, ale hodně jsem si vydělala, takže tady to pro mě fakt řve. Takže u toho nevím, jak budu slyšet. Ale je to roztomilé. Tak já vám to můžu dát teda pak potichu, ale pro mě to je teda hrůza. Hrůza. A nebo si to můžu stišit, možná, ano, ježiš, zlatý sluchátka, dala jsem si to trošku víc potichu. Tohle bych nezvládla. Ale máme furt 10. Čum. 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 Musím trošičku zastavovat, mě to nějak nestíhá. Tak máme to přece. O, to je konec. Teď to bylo nějaké krátké. O, jdeme oslavovat, zvládla jsem to. OK. OK.
Doufám, že tohle nemám otevírat, já se úplně bojím. A tak otevřu, no. Jo, jo. Ale tohle, můžeme si to zajet znova? Oh, to je dobrý. OK. Jo. A kde to je? To je tohle? Já se strašně bojím něco zmáčknout. Ne, tady jsme byli. Čekejte, to musí mít asi pryč. To je můj poslední tip. Já už vím, kde to je. Já už vím, kde to je, to musíme zpátky. To je tady. Ano. To je můj poslední tip a... Máme tady další soutěž. A nepotřebuje to žádnou věc, tak já mám pocit, že jdeme na show, normálně se tam přihlásíme, dáme si normál, prosím, ať to nekřičí, prosím, ať to nekřičí, když tak mám připravený sluchátečka. A můžeme si tady takhle trošičku vydělávat a pak trénovat koníčka, to je hlavní. Oho, tady máme něco klidnějšího. O, já mám pocit, že tohle je na ty čísla, pokud se nepletu. Sakra, to jsem si měla dát. Ano. Ne, není to na čísla, není to na čísla. Teď jsem dělala chybu úplně, ale totálně zbytečně. Musíme znovu, já jsem kvůli tomu nabourala, prostě to nevyšlo. Znova, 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 znova. Dáme si to znova na normál. Já myslela, že tohle bude na ty číslice, že prostě jenom mačkám, ale to bych si asi spíš dala na... Easy, to jako... Ne, to si netroufnu. Tak už tady nenabůráme. A ne! Jak to, že mě to nestíhalo? Já jsem šla trošku mimo. To nevadí. Když tak si budeme vydělávat. Potřebujeme peníze potom na další věcičky, takže to, že to pokazím, nevadí. Ale já vlastně nemám ty jejich věci, takže asi dostanu jim i bodů. Jak to, že mě to se nesnímalo? To nám asi stačit nebude. To řeknu, no. No, mohla jste být lepší, paní, mohla jste být lepší. A já se snažím. Ale pěkná melodie. Jo, myslím, že s touhle jsem měla s Freecore problémy. A už víte proč. Dělá to to samý, dělá to to samý. Pro konec? Prosím, prosím, já chci konec, jo. Tak schválně. No, není to špatný a mám skoro 433 z 480, takže my to musíme jet znova. Tady máme věci. No, chybí mi dvě věci. A to budou ty třpitičky, jdeme si to koupit, jdeme si to koupit. Jdeme si to koupit, protože čím víc věcí toho máme na sobě, tím teda více bonusů. Takže jdeme do obchodu, ale peněz koukejte na to úplně. Já mám pocit, že my nebudeme mít problémy s tím, ale tak. No na člověka to bude horší. Jdeme na koňský shop a teď to ještě najít, tady toho máme fakt hodně. Ne, to jsou lekce, to nepotřebuju momentálně. Kde to bylo? Já teď nevím, jestli to měl kůň na nohou, nebo ta ženská na botech. Tady? O, tak musíme koupit. A můžeme se když tak podívat ještě na tu postavu. Tady. Exit. A já teď nevím, jak to, že mi to tam nepsalo, že nic nepotřebuji, když oni měli jiné oblečení. To mě právě štve trošičku. Tak jasný, že by to bylo lepší, že to potřebuju. Znovu se na to teda podívám. A jo. Tady je ten název. Musím si to pamatovat, já se ještě na to jdu podívat do toho obchodu. Protože čím víc věcí máme, tím prostě líp.
Tak podíváme se nejdřív teda asi spíš na koně. Jo, takže tohle jsou jenom obyčejný a tady pak dole mi to píše, k čemu, vidíte, tohle slouží, takže tohle nepotřebujeme, ale budeme to potřebovat na další soutěž a já právě tohle proklikávám, protože já vůbec nevím. Ne, ne, tohle taky není to, co potřebujeme. Doufám, že se to teda dá koupit. Ne, ne, ne. Tak ty jo. No, tohle je pro naše koně, ale tady prý z toho taky nic, takže já se omlouvám, že to takhle zdržuju, ale prostě si to musíme nějak zjistit. Třeba žádný, no vlastně pro něj možná fakt nic takhle nepotřebujeme. Oh, ale. No jasně, že potřebujeme tohle, potřebujeme. Ale jenom jednu? Tak ještě, že jsem to teda neukončila. Znova, ještě tohle rychle proklikáme. Asi tady už nic. Kdeže jsem, v jaký sekci? Já jsem, jo, tady. Takže schválně, zkusíme na věcičky. Tady toho není tolik. Tak tím pádem tady nic. Takže jdeme se podívat zrychleně na toho človíčka. Protože oni tam měli jiné oblečení. Počkejte, co to bylo? Ne, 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 to taky není ono. Tak, úplně nejrychleji, jak to jde. Pak bude něco na konci, určitě já už to vidím a já řeknu, ne, to nepotřebuju. Furt nic? Počkejte, tohle, ne. Tohle není pro tu show, kterou teda zrovna teď pojedeme. Tohle je to pro to, pro co jedeme. Šup. A teď nevím, kde jsem skončila. Tak snad je to, ale to je jenom jedna věc? To fakt jenom? Ne, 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 ne. OK, tak tím pádem. My máme asi všechno. O, počkejte, ještě tady. Oh, ano, to je ono. Tohle taky potřebujeme. Musíme si prostě zjistit, jakou právě tu soutěž jedem. Nic z toho. Ne, ne. Takže asi pravděpodobně máme úplně všechno. Šup. Pojď, koníčku, už fakt jdeme. Jdeme na trénink, teda jdeme na soutěž, trénink teď teda momentálně nepotřebujeme. Tak tyhle kalhoty. Tohle ne. Tohle. Já nevím, tohle asi úplně jedno tím pádem. A když ono to vypadá, já jdu bez helmy. Rukavice máme. Tohle potřebujeme. Aha, tím pádem tohle potřebujeme. A tohle potřebujeme také. Ano. Ale tím pádem. A jo, jde to spojit. Takže my bychom měli být úplně připravený. Dáme znova na normál. No a pojedeme to. Tady právě s tímhle je úplně největší potíž najít to, co vlastně potřebuju. A až vlastně budeme dál, tak už toho bude míň a míň a míň a potom už nám bude zbývat jenom ten trénink, což bude hrozný, protože já jsem to nějak moc neřešila, to mě vždycky freak říkala, no tady tohle si vem, tady tohle a já, jo tohle, OK. Já se snažím, ale mně se líbí úplně, jak už jsme stejný. Teď jsem se trošičku šla dál, než jsem měla, ale dobrý, uznalo mi to. Ne! 8, kdy to bylo jenom tak strašně malinko. Nedělej problém tyhle zatáčky, já nevím proč, oni jsou pro mě moc malí. Tak snad mi to odpustí. Ty dva body. No teda to bude asi víc než jenom dva, ale
Já to chci dodělat. Já chci postoupit na další soutěž. Pak tam vlastně budeme potřebovat i jiné koně. A myslím, že další bude Andaluzan, pokud se nepletu. Už bude konec, oni jdou těsně za mnou. Dobrý, už jsme to zvládli. Dala jsem to? Já jsem dala nad 690, to je velmi, velmi dobré. Tak, tohle jsme zvládli tím pádem. A další, ano, potřebujeme Andaluzana. A ježiš, tohle potřebujeme všechno na toho koníčka vytrénovat. Takže bude toho hodně, že my si půjdeme koupit Andaluza, máme na něj určitě peníze, my máme teď trošičku rezervu. Tak koníčku, pojď. Draž moc, moc pěkně. A vlastně ty koníčky pak budeme střídat. Na to se těším. Šup. A Andaluzan by měl být. Kde je? To je Lusitano. Počkejte. Tady mi něco nesedí. Když by to byl Lusitano, jen jsem si to spletla. Protože tady Andaluzana teď nemám. Počkejte. No vidíte. Musím se jít podívat. Počkejte, ono je to vlastně tady, tak. Andaluzian. Aha, já potřebuji Lusitano. OK. Dobrý. Tím se to vysvětluje. Už je to v pohodě. Takže můžeme si vybrat koníčka. A teď jsem si vzpomněla, vy jste mi říkali jména. A já jsem teď ještě toho koníčka nepřejmenovala. No, vidíte, jak dlouho je natáčím, já se omlouvám. Já jsem si vzpomněla pozdě, takže na jména se podívám a přejmenujeme ho pak. A rovnou asi i využijeme toho, že vymyslíte jméno i na nového Andaluzana, teda Lusitana. Ale úplně jsem si na to vzpomněla, říkám, budete vybírat jména. Takže, já nevím, tady ten máme asi možná klasického. Máme na něj prachy, takže kupujeme. Měl by být teda doma. Ten bude teda potřebovat nakrmit a tak dále. Hned jsem tam. Tak, odsedneme. Podíváme se tady na tohodle. Ahoj kamaráde. Jdem tě hladit. Pod. Hej. Utíkáš mi? On se jde seznámit asi. No fakt to vypadá jako by. Ahoj. Pet. No OK. Toho jsem zrovna nechtěla, ale aby byl šťastný, tak to udělám. Já si chci teda sednout na něj. A on zrovna šel tak blbě. On fakt vypadá, kdyby nechtěl, on co se mnou nechce kámošit. To ne, to je jako v žádném případě tohleto. Budeš mi kámoš. Ne, znova ještě pohladíme. Tak, ty už seš na tom dobře. Teď potřebujeme tohoto. Pojď sem. No to nejde, tak já si sednu na tebe. Půjdeš dál. Jestli ty, půjdeš za ním. Tak pojď. Jdeme na to, už tě jdeme hladit. Zblížíme si pak trošičku. On je pěkný. A proč ten pohled se mi vrací zpátky? Dobrý. Tak, ten mi věří. Ne! Teď jdi pryč! Teď ne! Než bych tě nechtěla, ale tohle je pěkné. My potřebujeme teď trénovat tohoto koníka a mám pocit, že si to asi necháme na další díl. Já si vyfotím všechno, co potřebuju. Dám to vedle, protože si to pamatovat nebudu. Takže můžeme pak s ním jít ven a no, ten trénink bude u něj trošičku složitější, protože já ho budu trénovat, potom s ním musím jít na výšku, aby byl vlastně jakoby motivován, aby nestratil zájem o to učit se a tak dále, takže tenhle ten koníček je na tom, dá si říct, nejhůř, protože fakt potřebuje hodně tréninku, ale pak to stojí za to, protože ty kousky, které ukazuje, jsou úplně nádherný. Takže dámy a pánové, vymýšlejte jméno pro tohoto krasavce, bude to kluk, holka, počkejte, ani nevím, jak se to teď zjišťuje tady někde, kam zrháš,
srdíčko, obyde pryč. Myslím, že je to úplně jedno, co to je, takže můžete vymýšlet, jak chcete, a kam zdrhá, on úplně ignoruje. No, potřebuje hodně, hodně péče ještě i trošičku nažrat, tak dobře, možná se kvůli tomu se mnou nebaví a teda už fakt to ukončíme a my se teda uvidíme u dalšího videa. Ahoj!